Ahoj, opět se vám hlásí Dr. Z s dalším dílem ze hry Total War Warhammer. Pokračujeme přesně tam, kde jsme skončili. Tedy u této rebelie, která teda z nějakého já nevím. Ty vole, ne, oni mají troly. My potřebujeme ten vák. To samotná armáda. Grimgora nezničí a to se... Hele, počkej, oni možná, jestli se přesunou. My musíme teda zatím... kde to... Do prčic! Já nemám odklíčení kolo. Já chci dát obklíčení, nebo ne, to přepadový postavení. No, budeme muset spojit vák, budeme muset spojit Grimgora a budeme muset spojit Godrika. Možná ty bláho, abych nemusel tam přijet ještě s tím, se zelenáčem, dračákem. Snad ale ne. Ale co kdybychom to udělali jinak? Co kdybychom... ale jak to uděláme? Já nemůžu prohodit, já musím prohodit celou armádu. To mě tak štve ale na téhle hře. To mě tak štve na téhle hře, že já nemůžu nechat armádu samotnou. Dřív to šlo. V dřívějších hrách to šlo. Prostě já chci vzít dračáka a dát ho sem a Godrika dát sem. Protože chci dračáka mít u téhle armády, nebo blízko téhle armády, aby mohl používat ty svoje kouzla, které nám pomůžou zvítězit nad nima. Jenže, abych to mohl udělat, tak musím vlastně ne prohodit jenom hrdinu, ale prohodit celou jeho armádu. Vole, proč to dělat jednoduše? Když to je naprosto perfektně komplikovaně, že? A díky Creative Assembly, díky. Pošleme na mase... Nepošleme. Hele, odklikneme kolo. Vák jde, tak sválně kam vák dojde. Měl by se pohybovat jako normální hrdina, ne? Jasně. Takže to bylo... Jak je to dlouhý? Oh, on tam dělal nějaký přepadový postavení. Já ho musím sejmout toho barchanta. Vezmem dračáka. Sídlo je obleháno, útočí na naše sídlo. Oh, počkej, to je šance. Grimgor by mohl zaútočit, protože by tam máme taky elitní jednotky v tom. My máme totiž tady, že jo? My máme tady docela slušnou armádu. Černý orky, tři regimenty černých orků. Dva borců. A šest regimentů střelců. Dva jezdce na kancích. A dva troly a katapult. Když by se tam přidal Grimgor na ně. Může se přidat Grimgor na ně? Nemůže, protože má debil po tohle. Ne, Grimgore, proč si tak pomalej? A nebo ani když vezmeme... Ale já pak nezměním to... Počkej, kdybychom se přesunuli sem. Uděláme to takhle, uložit, let's play, přepsat, jasně, tak šup, ulož se, já ho přesunu sem, tím podzemním, a on by měl být na dosah městu, to znamená, ta armáda z města by měla nám pomoct. Tak, já už si nemůžu změnit to postavení je docela napr teda, ale budíš, tak, tady jsme naverbovali. Ježíš, zase takový kousek. Fakt, ten počítač podvádí v tomhle, to je hnus. Takže to je další věc. Počkej, jak to, že tady jsem neverboval? Tady jsem verboval. Proč tady nejsou? Kde jsou? What the f... Ne. Oni, když to oblíhají, tak já nemůžu verbovat ve jiných městech jednu... Husa. Klid. Jen to chce klid. Hele, tady se ukládá... A tohle je dobrý, to se mi líbí, že se tady ukládá statistika... V 35. kole tady proběhla bitva o železnou skálu a bylo tam 1783 mrtvých. Počkej, ukazuje se to ještě. Ne, přestaň mi jezdit, myš. A, zastav se. 21. kolo,
3304, to byla ta největší bitva tamta naše. No, Vák by měl stále postupovat. To označení cíle taky takový nějaký divný tady. Takže ono mu to nenavrbovalo jednotky, protože zautočili na to. To je bomba. To je bomba bombovací. My se musíme přesunout teda asi sem, do baragu. Tam jsou, tam je možnost verbovat, ano. Ale ne, takže tohle se ti odverbuju zase takhle, jedno kolo necháme. A to je všechno, co jsem chtěl. Jo, ještě na most tady je. No, na most by tam stejně nedojel, takže to je jedno. Na tom svým vlkovi. Vák je teda po zádu, to je škoda. Ještě jedno kolo minimálně. Oh! Oh, shit! Sakra, oni mají převahu, jak to, že mají takovou převahu? No, protože ty naše regimenty jsou docela v háji. To ne, to musíme vybojovat. Musíme zabít... Oni mají... Co to je? Ah, se tady neukazuje, střelce mají. A mají... Sekerníky asi, to jsou možná nějaký... To jsou ty hromo... my nevidíme. Oni ale útočí, to znamená, oni půjdou na nás. Mohli bychom se tady opevnit u té skály. Tady pod skálou bychom se mohli opevnit. Víceméně. Tak. Počkejte, goblini. Vy musíte jít sem. A vás dáme takhle. Hezky vás natáhneme, ať střílíte co nejvíc. I když možná dvě řady budou stačit. Tak. Dvě řady bohatě stačí. Zahájíme bitvu. Kde pak jsou parchanti? Odkud jdou? Jo, my je nevidíme, protože jsou za skálou, jasně. Dobře. Možná bychom to mohli mírně natočit. Ale už jdou, střelci. Problém je, že oni mají větší dosah na ty střelce, no to je to mě štve. A kde mají toho svýho parchanta, toho vůdce? On byl dost zraněný. Vzádu je. On jde až takhle pozádu. Kolik má HPček? 797. Oni už můžou, sakra, musíme vyrazit. Dělejte, palte. Palte! Blbci! To není fér, že mají větší dostřel. A je to kuš. Kuš měla vždycky kratší dostřel, ne? Kuš je sice silnější, dokáže prorazit zbroj, ale má kratší dostřel přece. Nebo já jsem to tak vždycky, jako jsem myslel, že to tak je. Nice, Orc Boys na ně! Goblini, hezký útok ze zádu! Na ně! Sejměte, goblini! Střelci! Jdeme! Přestaňte útočit a jdeme. To už jsme víceméně projeli zase asi. A já bych potřeboval... Vyzkuste zabavit tenhle regiment natolik, aby naši tady mohli sejmout toho jejich vůdce. Našeho šlechtice jsme teda obětovali, což byla možná chyba, protože oni pak ztratili šíleně morálku. Shit. Ah! Doufám, že teďka se vrhnou. Ne, na naše střelce běžte! Na naše střelce běžte! Proč neutočíte na střelce? Máte útočit na střelce? Ha, je kušníci, zdrhaj. Co ten je jich?
540, 530, 520, šup, ne? Aaaa! Utočte na něj! 512, to nedáme. Šajt. Hledajte, palte jim dozad, nemají štíty nahoře. Kde ten jejich šlechtic? Tady je. To bude v oprsa, jestli vůbec. 460. Už zdrhaj. A ty se vrátili, sakra, a pálej na naše střelce. To je blbé. Palte na toho jejich šlechtice. 426, 425, to nedaj. Ho, počkej, to nějak leslo. A, moc ne. No, to není dostatečně rychlý. Do prkínka. No, nevadí, máme tam armádu kousek, tak to zase vezmeme zpátky si to sídlo, ale tyjo, to je zbytečný tohle to. Jo, to je zbytečné. Šup, konec. Těsná porážka. Snaha byla. Hele, že by přidali ty... to možná přidali ty ztráty, které oni udělali. Nebo spíš ty zabitý, které oni udělali. Tak... A zase zdrhá přesně na... Ty vole, já bych... A proto nesnáším tahový strategie. Protože počítač podvádí. A... Neklidní duchové zase. Počítač podvádí v tomhle stone. Jo, hlejte se. A zase přesně na... Těsnej... Ehnus. A já se vsadím, že on nevyužil určitě celý potenciál. On jenom takhle schválně, jenom přesně na ten dosah tam odjel a nazdar. Tak. Tři regimenty jezdců. Postavení žádné. Teď, když teda zautočíme, tak by to mělo brát i naši... tady spiny vousobera. A praporce samozřejmě tady... Počkej, anebo sem? Ne, ty vole, to... Fungovalo to vždycky na ty regimenty, že jo? Ale na tenhle ten ani jeden to nějak z nějakého záhadného důvodu nefunguje. Tak s těma trolama bude sranda teda. Vzduchoplavecký kato... Jo, to je tamto. Dobrý. Dále, jdeme na to, pánové. Jdeme na to. Lesní goblini na pavoucích. Tak já nevím. Ty mě nějak zatím v těch bitvách nepřesvědčili ty lesní pavouci na těch... Teda lesní pavouci na goblinech. Ti lesní goblini na pavoucích, že by byli nějací jakoby dobří, nebo že by se to vyplatilo je verbovat. Jo, my bojujeme dokonce ještě před městem. Jo, protože tohle je naše město, tohle je Černý krák. No ty vole, tak to bude masakr. Protože ta armáda z Černého, tohle to je z Černého kragu armáda. Tohle je Grimgor, že jo? Je to Grimgor. Tak, Warchief Defenders. Hele, uděláme něco, co mi tady radil někdo v diskuzích, taková ta hrotová formace. Ne, že by to bylo asi úplně ideální tady, nebo ono se to spíš hodí na jízdu a tady úplně jaksi orkové nejsou
Já nevím, jestli ve Warhammeru to je, že v dřívějších hrách byly různě formace, jste mohli dělat, ale tady to vypadá, že to nejde, nebo to nejde u orků, takže to bude muset udělat tak nějak jakože manuálně. A uvidíme, jak nám to půjde. Máme jenom Grimgora tady, ten se trošku vyléčil. Grimgor půjde na středu samozřejmě, jak jinak. Tak. Tak. Dáme střelce takhle do středu. Tady máme ještě další dvě střelecké jednotky. Jo. Máme spíš sem. A... Ale ne. Tak. Ale prdlaj, hele. Takhle. Tak. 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 A jízdu bychom mohli dát. Když půjdeme tady sohle, takže budeme útočit na tuhle část a jízdu bychom mohli dát semhle. Je zase. No, my se musíme počkat. Až, počkej, tělenci jsou čerství, tak by mohli jít dopředu. Tak. A střelci. Střelce necháme bokem, střelce necháme tady. Tak. Tak. Jdeme. Pomaličku. Polehoučku. Dorazili posily, což bude zajímavý to tady teda nějakým způsobem rychle zorganizovat. Spiny Vousober, ty kráso. Ty vole. To jsou mlátičky tohle. To je masakr. Trolové. Trolové si poradí s trolama. Pauza. Pauza. Jo, oni furt jdou, ale ty se zastavili, ty. Tady máme jezdce. Jezdce by se mohli spojit tady takhle udělat žum. A nazdar. Máme víc jezdců. To byly ještě někde jezdci, ne? Tady jsou jezdci. Tak, katapulty. Katapulty by se mohly zastavit. Protože ty jsou v dosahu určitě. Že jo? Jasný. A mohli by tady udělat trošku paseku sem. Tak. Naši drazí, milí trolové. Si budou muset poradit tady s těma leparchantama a s těma trolama. Ale dáme čelní útok. Uděláme z toho skupinu, já nevím co, 6, Ctrl G. Zautočíme. Plnou parou vpřed. Trolové si vezmou. Kde jsou druzí trolové? Tady jsou jedni, tamhle jsou druzí. Trolové půjdou na troly. Tak. Střelci by mohli útočit na tyhle. Tihle střelci by mohli útočit na tyhle. Běžná pěchota. Třeba sedmička. Ctrl G.
zautočit na tyhle trolové. Ježíš Maria, trolové se tam nějak ženou. Ty jsou nějací rychlí pánové. Vy přidejte, vy jste nějací pomalí teďka. Tak. Vy už taky přidejte, protože ty se tam objevili fakt strašně blízko. A my jdeme dopředu. Tak. Grimgor se snaží prodrat dopředu, aby to tam rozmlátil všechno. Takže Warchief Defenders vedou nalevo plamené bestie v pravo krvavé dásně. Střed zajišťují ostrostřelci a dutohlavové. Křídlo pak trpaslíko žrouti lenoši spolu se země žrouty, podzemními záškodníky a drtikuly. Tak, jak to tady probíhá? Slow mode. Těmhle ukažte, začet toho. Vás, vy budete jednotka jedna. Ne, sakra. Tak, takhle. Tak, výborně. Ty bys mohl jet sem. A vy už byste mohli zaútočit na ty pitomí. Ale perdlice. Tak. Co to je, kdo tady zdrhá? To jsou jejich divocí. OK. Ale nemusíte je pronásledovat za každou cenu, pánové. Nemusíte pro nás sledovat za každou cenu. Tak. Tady se to bojuje. Jo, oni proti nám vyslali ty pavouky. Oh, to se nám teda zastavilo komplet. Nevadí, pustíme to. Jdeme dopředu. Grimgore. Oh, ohnivá koule! Ohnivá koule od Grimgora. Grimgore? Grimgor! Nice! Tak. Tady se to střetlo. Tady ta jízda nic nedělá. Ty trolové tady mě trošku štvou. Ale trošku hodně. Přesuňte se, jízdo. No, oni totiž rozprášili tu jízdu tam. Zautočte jim na ten střed tam. Zautočte na ty pavouky. Tak, nice. Tak. Supervě. Vy postupujte. Postupujeme. Oni se zastaví. Ty, co to je za schlubáš? Oni se totiž zastavěj. A nebojujou. Ten příkaz není úplně jako docela tak, jak bych si představoval, že by mohl být. Vy doufám už nepálíte. Pálej, sakra, ale na naše jako nemusíte pálit, na naše troly. Easy peasy. S těma elitníma jednotkama tam, s Grimgorovou ohnivou koulí, tak to je masakr teda, že máme ohnivý koule. My musíme totiž rozprášit, ale víte co, my nemůžeme je nechat bejt, úplně utíct. No, ono to je jedno, protože my pak dokončíme, i kdyby teda, hele, achievement odemčem, vysoce nepravděpodobné, zase další achievement, jo, tady je to nějaký bohatý na achievementy poslední dobou. I kdyby teďka zdrhli, tak já je pak doženu a
No jasně, zbyly nějaký armáda jim zbyla. Nevadí, co to bylo? Vysoce nepravděpodobné. Vyhraj obléhající bitvu bez použití jakékoliv obléhajícího vybavení. Aha, no, tak to počítá trošku blbě ten. Achievement byl teda blbě spočítaný. Ale zdrhá, jenže on je tam vák. Výborně, hele, zbraň. Super. Oni nestratili regiment žády, ale jsou brutálně oslabený. Myslíte, že je porazíme? Jo. Akorát myslím si, že abychom taky něco dneska stihli, tak to budeme muset dělat automaticky. Takže automatické rozhodné řešení. 231. Oni jim zase zbyly ty jednotky, to je hrozný. Ne, už je po nich, už je po nich. Rebelie byla rozprášena. Nevím teda, nepřítel byl zabit v bitvě, pochybnej velký, výborně, takže zbouřenci. Je po zbouřencích. Spousta stoupenců, praporců, všeho možného. Všechny ty věci, na kterých jsem se zatím teda ještě nepodíval pořádně. Vák má skoro 100% bojovnost díky tady Grimgorově. Grimgorovým bitvám. Grimgora pošleme zatím do města. Nebo příští kolo spíš asi. Aby se tam pořádně zase zregeneroval chlapec jeden, ušatej. My máme peněz jako želez, takže můžeme tady trošku vylepšovat tyhle ty naše... města, budeme se moct teďka asi soustředit na infrastrukturu. Barakvar, Dokkaras je tohle. Dokkaras. Ona nám totiž zlepší posádku tam, víte co, to je to. My tam budeme mít lepší posádku. Tak, takže to vylepšíme. Výborně, na masy. Tebe už tam nepotřebujeme. Hele, kde jsou trpajzlíci? Tady už jenom co? Karak... Olala. Oh, počkej, hraniční knížata. Pohraniční knížata. Oni se nějak... No, protože jo, tam byli rebelové. My jsme toho vůdce rebelů sejmuli, takže ono to zrušilo i tyhle rebely. Aha, to je zvláštní. Dobře. Tím pádem teda tahle část je volná. A pohraniční knížata si tam teda jedou a chtějí se tam teda usídlit. Dobře. To už vidím, s kým budeme bojovat příště. Dlouho jsme se nekoukali na žádnou diplomaci. Krvavá kopí, hele, pánové, máme dobrý vztah a dobrý vztah máme asi kvůli tomu, že jsme oba ve válce s trpaslíkama a teda vraždíme ty trpaslíky. My máme sílu 6, oni 26, hele, jak jsou na tom trpaslíci? 33 teďka, Karak Azul 17, vysoké uzly 2, ty jsou furt největší, tyjo, nepřátelé naši. Já bych potřeboval zpátky ty východní pustiny, abych to spojil s tou morovou vodou, ale... A nebo orčí klan krvavé ruky. Co ten orčí klan krvavé ruky? Ale to bychom byli zase rozdělený. To bychom měli takhle... Oni jsou ve válce ještě s knížatama, no tak to je bomba. Hele, krvavá kopí, to s tím bychom se mohli teďka spojit. Co? Dohoda o neútočení. Ale já chci vaše území. Já s váma nechci neútočit. Dobře. Nic, neřešíme. Tak. Grimgor má bod schopnosti, ano, otravný prděla, dáme mu otravního prdělu. Co dělá otravný prděl? Odolost vůči střelám, to je dobrý. To není vůbec špatný. Plenitel, kořistník, příjmy z plenění sídel, nájezdník, příjmy z nájezdů, smrt ze zdola. Hrozivá přítomnost, vliv aury na úroveň velení, to by taky nebylo. Co tady pak dál se mi otevře? Stříleči, divoši, banda, útok zblízka, bude k dispozici, až odemkneš hrozivá přítomnost. Hrozivá přítomnost, no jasně, dobře, to je to ono. Velení plus 3 při podzemních obléhacích bitvách, no to tam teďka moc banda, útok zblízka, plus 3 pro gobliny, noční gobliny, orčiné, válečníky, divoké orky.
Co dělal ten hledač nepřátel? Rychlost, vitalita. A vák. Cože? Co to dělá? Ovlivňuje vlastní spojenecké jednotky v dosahu, okamžitě schopnost vák, posílení plošné, okamžité. To není vůbec špatný. Obrana při boji zblízka. Zízvený veterán. Možná něco, on teďka docela poslední dobou je zraněný, tak možná mu dáme nějaký HPčka, aby měl. Tak, Gorkova zbroj, to je asi furt nejlepší, co máme, že jo? Plus 7 zbroj. A plus 8 zbroj, ale to je všechno. Zbraň zkáza válečníkova. Tohle to je, tyjo, meč proti hrdinům, neobvyklý. Tak, tady změníme asi ten... Co jsou ty nesmrtelné? Grigorovi nesmrtelné, Grigorovi nesmrtelné. Jo, ale já to nemůžu použít, jak to, že to nemůžu použít? švindlíř. Jo, to jsou v podstatě jakoby pasivní, jasně, to jsou prostě v podstatě pasivní stoupenci. To jenom přidává nějaký procenta k určitým věcem, že jo, plenění, kořist a tak dále, odolnost vůči magii. To není nic, co bych aktivně mohl využít. Dobře. Grimgor teda se zajede zpátky domů. Tady ten trpajzlík mě teda neskutečně štve teda, ale ten brzo dostane tak přetržku, že to nebude hezký. Krvavá kopí, dohoda o neútočení. Já tady nemůžu dát, jo. Aby se ke mně přidali. Přijali, hele, za 6 kill. Dobrý. Na chvilku na ně nebudeme útočit, pak jim vyhlásíme válku. Stejně potřebujeme teďka trošku zkonsolidovat síly, vymyslet co a jak, postavit nějaký to, dohnat tady ty trpaslíky. Není to úplně největší priorita. Vák teda dorazil. No, musíme doplnit Grimgorovou sílu. Musíme hlavně vymyslet, co dál. Tady asi naverbuji nějaký elitní jednotky. Asi naverbujeme dvakrát orčí borce. Asi jo. Hele, kolik máte vy dostřel, parchanti, noční goblini? Dostřel, 110. Kolik vy máte dostřel? 135? Počkej tak. Jsou dražší. Slabá proti zbroji. Aha, tak to je výhoda u lučištíků, když bojem proti trpaslíkům, teda to je super. Mají 15 zbroj. Kde je útok? Kde je? Síla zbraně 27. Síla zbraně 24. Zbroj 25. To má jenom 15. Útok zblízka mají vyšší, protože tam je jed. Zranění střelbou 17. To je stejný, ale mají tam jed. Jako nejsou zas o tolik lepší, nejsou o 125 zlaťáků lepší a o 30 zlaťáků na kolo lepší, jako to si myslím, že úplně ne. Ach jo. Dobře, na orčí borce. Oni se mezi tím nám doplnějí stavy, že jo? Kolik? 5 kol, ty bláho. Grimgor chvilku čekat. Jak je vák na tom s bojovností? Minus 1 za kolo, máme 100. Co tady to šilhavý oko? Nebo jak se to jmenuje? Pokřivený měsíc. Jak jsou oni na tom armádně? 20.
blbý vztahy máme, jsme navíc ve válce ještě ke všemu. Já myslím, že to asi naštívíme teda primárně teďka tyhle ty. Tady se řežou ty agenti jejich. Ty lidi vypadají dobře. No, zase, tyjo. Zase! Ha, staví se to. To zkusíme zabít aspoň. Peněz máme málo teďka. Budeme šetřit trošku. Utratili jsme docela dost peněz. Za chvilku nebude co plenit. To je právě to. Dobrý, hele, ne? Stačí, pro tentokrát stačí. Už je to zase až. Náš cíl by mohl být tady pokřivený měsíc, protože nám tady vadí, jsme s ním ve válce, není zase tak silný a je hnedka blízko Grimgora s Vágem, takže by to byl docela easy target. Pak jsou tady teda Karakazů trpaslíci, to uvidíme, tohle musíme tady nějak dohonit, nebo já nevím. A pak se vrhneme na Krvavá kopí a snad tady sejmeme trpaslíky už konečně. Projdeme tím průsmykem všechno a bude hotovo snad. Nevím teda, co se tady s těma uzlama, možná uzavřeme mír nějaký, máme docela dobrý vztah. S nima ale nejsme ve válce, ne? Nejsme, no, ale tak, je dobře. Možná bychom mohli se spojit? To asi by nechtěli, že oni jsou silnější než my. No, jasně. Nic, hele. Já vám moc děkuju za pozornost, díky, že jste sledovali tohle video s Total War, Warhammer. Pokud chcete někoho pojmenovat, neváhejte. Máme tady čerstvě tady budou dvě jednotky orčích borců, tak prosím, pojmenujte si je. Ovšem, samozřejmě, kdo dřív přijde, ten dřív mele, a pokud už někoho máte, tak se prosím nehrňte, už někoho totiž máte. Jo? Takže nechte prostor ostatním. A tady vzniká taky, tady je taky armáda, tady jsou taky volní válečníci, jsou tady jezdci volní, takže tady myslím, že ještě, jo, tady je, ať tady nejsou mlžno horší vrci a ničitelé regimentu s 9. legií samotní u Zelenáče Dračáka. No, tak se taky něco pojmenujte. No, takže já vám ještě jednou děkuji za pozornost, díky, že jste sledovali tohle video, no a my se uvidíme zase někdy příště, tak čau.